večer, dámy a pánové. Děkuji souboru Fragium 16 za úvodní skladbu. Protože, jak se říká, piš o tom, co znáš, ale teď nedávno jsem četla jednu docela zajímavou knížku, kde bylo to upgradeované na to, že člověk má psát o tom, co ho baví. Pokaždý, když tam jdu těma končinama, když jsem tam šla tolikrát, tak pokaždý trochu zabloudím. A já, když už tam jdu, a když vím, kde to je a mám k tomu ten telefon a všecko, tak než tam vlezu, než to překročím tu hranici z toho starého města do toho Géta, tak vždycky poprosím v duchu, se ohlásím rabi Léhovi, že jsem tam a že jdu v dobrém, že jdu v dobrém a ne ve zlém, ať mě pomůže a zavede mě tam zpátky na to místo. Vždycky jsem byla velký fanoušek jejich ilustrací, říkala jsem si, až jednou napíšu tu knížku, tak budeme muset ilustrovat Bára. A to se mi splnilo právě u vás, taky díky Regu, protože se s Bárou modli a ona ji ilustrovala. Ona tam taky vystupuje s podivným jménem, jmenuje se Klára, ale vlastně nemohl to ilustrovat nikdo jiný než Bára Bíšková. Já takhle možná. Dany S. 22 tisíc. Dany. Knihkupectví ještě nikdy nikdo nepodpálil. Takže, protože ten oheň tam opravdu hraje důležitou roli, tak já si místo té skleničky alespoň na začátek vezmu alespoň malý ohníček. Pyroman taky nejsem, předesílám. Tak a zkusme potřát něco knížce na tu cestu ke čtenářům. Tak vám můj požehnej, Blchajm, Šalom. Celá ta židovská stará Praha, tak to se mi dělá velkou radost.